Je-libo mojito, daiquiri nebo Long Island, tenhle borec vám namíchá cokoliv budete chtít a ještě vám předvede dechberoucí show. Petr Hurta jako malý o barmanství vůbec neuvažoval, v pubertě ale nastal zlom. Všechno to začalo tím, že když jsem vlastně po základní škole si vybíral nějakou střední školu, tak můj kamarád byl na jedné nejmenované hotelové škole a dělal tam barmana, jezdil na barmanské soutěže a byl v tom docela úspěšný a mi se to hrozně líbilo. Tak jsem se na tu školu taky přihlásil, vzali mě a už vlastně od prváku jsem se začal taky věnovat tomu barmanství a byl tam další jeden kamarád, který házel těma lahvema a u toho míchal ty koktejly a to mě hrozně nadchlo. Tak jsem s ním začal trénovat, potom jsem se díval na nějaký videa, dělal jsem si barmanský kurzy a každý den jsem doma trénoval 2-3 hodinky denně, abych se dostal do nějaké té špičky. Začal jsem jezdit na soutěže a tím vlastně to byl takový ten můj start. Na začátku Petr trénoval s umělými lahvemi, pak ale přišlo na řadu sklo a že bylo hodně rozbitých lahví. Padají zručnému barmanovi lahve i po tolika letech praxe? Stává se to běžně a jak říkám já, kdyby to nepadalo, tak by to dělal každý. Po střední škole začal Petr pracovat jako manažer baru v Pardubicích, kde působí i dodnes. I přes vysoké pracovní tempo se ale dlouhou dobu účastnil soutěží. Skloubit tyto dvě činnosti bylo časově náročné. Každopádně i nadále jsem se věnoval tomu barmanství jako takovému. Dále jsem jezdil na soutěže a postupem času jsem ty soutěže trošičku vzdalovaly a začal jsem už jezdit jenom na různé firemní akce, maturitní plesy, večírky a vlastně bavil jsem ty lidi po celé té republice svou barmanskou show a to děláme nadále. Petr Hurta je skromný chlapík, ale my na něj práskneme, že na juniorských soutěžích patřil mezi jednoznačné favority a dokonce i vyhrával. Na svá vystoupení vymýšlí Petr jedinečný program, který se jen tak nevidí. Ta show by měla být originální, každý barman by měl mít svůj originální show, takže jsou i barmani, kteří nějakým způsobem kopírují jiný barmany, což teda já nejsem toho vůbec zastáncem. Já mám svoji show, svoje triky, do toho přidávám i nějaké kouzelnické triky, jako například, že z malého klobouku vylovím velký maxi brčko, nebo levitující shaker, to znamená, že mi lítá shaker ve vzduchu a do toho nalévám. Jsou takový ty kousky, kterýma se snažím obohatit tu svoji show, aby to bylo opravdu zajímavý a originální, ale snažím se i samozřejmě nějakým způsobem komunikovat s těma lidma, aby se do toho zapojili, aby tleskali, pískali, aby to byla opravdu ta show, jak má být. A na závěr samozřejmě tomu nejhlučnějšímu dám speciální koktejl té barmanské show. Mezi záliby Petra patří i již zmiňovaná magie. To ale rozhodně není to, co slavného pardubického barmana zaměstnává. Teďka mě nejvíc zaměstnává opravdu ten barový catering, takže jezdím i s mým kolegou po celé České republice a zajišťujeme kompletní barový catering, čili nápoje, koktejly, welcome drinky a barmanské show. Po všech maturitních plesech, večírcích, i rodinné oslavy, svatby, ale i diskotéky, festivaly, všude možně. Petr navíc učí i mladé barmany, jak házet. No a co kdybych chtěla házet koktejly ve stylu Toma Cruise i já? Musím říct, Luzko, že by se to určitě naučila. Vzal bych si do parády tak na týden, každý den bychom trénovali 6-7 hodin denně a věřím, že potom, kdyby si tak měsíc trénovala sama, tak po 2 měsících jsi schopná udělat jakýsi vystoupení. Ale samozřejmě musel bych to učit já. A protože mi jeden z nejznámějších barmanů východních Čech nabídl první lekci, tak samozřejmě nemůžu odmítnout. A jdeme do toho, můžeme? Můžeme. Tak, co mám dělat? Poprosím tě, aby jsi nadávkovala sklenici ledem, ale ne tak jednoduše. Musíš si u toho i hodit tím ledem. Názorně ukážu. Vezmeme kostičku ledu a hodíme do skleničky. Tak jdeme na to. Pak už jsem nalila rum, džus, sirup, pořádně promíchala a na závěr také ozdobila. A můj první koktejl je na světě. Při tom míchání mě napadlo, co Petra Hurtu na míchání koktejlů a barmanství vlastně nejvíce baví. Dělal jsem barmanskou show i v dešti, dělal jsem barmanskou show na lodi, což je hodně zajímavý, protože ta loď neustále pluje, takže vyhodím tu láhev a už zase chytám o metr vedle. Je to hrozně zajímavý a to mě na tom baví, že prostě člověk se podívá po každý na jiný místa a se na místě s jinýma lidma a to je na tom hrozně fajn.